Vítám vás jménem Nauč mě IT. Já jsem Petr Glaser a v této sérii vás provedu vývojářskými nástroji. Na videu vidíte stránku Nauč mě IT, která byla zvolena záměrně. Jde totiž o jednoduchou stránku, která nemá příliš mnoho komplexního obsahu a nebude tak zbytečně komplikovat ukázku vývojářských nástrojů. Konkrétně se podíváme na vývojářské nástroje pro prohlížeč Chrome. V jiných prohlížečích se tyto nástroje mohou mírně lišit a v případě prohlížeče Firefox jde dokonce o zcela jiné nástroje, byť mají podobnou funkcionalitu. Jak se k takovým nástrojům vlastně dostaneme? Možností je hned několik. První z možností je klávesová zkratka Ctrl Shift I. Tato zkratka nám otevírá, či v případě, že jsou již vývojářské nástroje otevřené, tak zavírá to nástroje. A stejným způsobem funguje také klávesová zkratka F12, která nám nástroje opět zobrazí, případně skryje v případě, že jsou již zobrazené. Další velice užitečnou možností je kliknutí pravého tlačítka myši na daný element. V případě, že si chceme daný element zobrazit přímo ve vývojářských nástrojích, tak na něj klikneme pravým tlačítkem, vybereme možnost Inspect nebo Prozkoumat v češtině. Toto nám otevře vývojářské nástroje přímo na daném elementu, jak vidíme, tak je rovnou vybraný. Poslední možností, která však není příliš používaná, protože je zbytečně komplikovaná, je možnost přes tři tečky nahoře v menu, poté další nástroje a vývojářské nástroje. Jak vidíme, je zde rovnou zmíněna klávesová zkratka, kterou jsem již zmínil. Když si otevřeme vývojářské nástroje, vidíme zde spoustu záložek, další jsou skryté zde pod šipečkou. My se v tomto videu budeme věnovat záložce Elements, Elementy, a podíváme se na to, co nám umožňují. První věc, kterou vidíme, je jakási struktura kódu HTML, která je reprezentovaná ve stromové podobě. Vidíme, že tag HTML obsahuje dva tagy head, a tedy tag head a tag body, což jsou celkem dva tagy. V případě, že se chceme nějakým způsobem v těchto tazích, v těchto elementech navigovat, tak máme hned několik možností. První možnost je pomocí myši a kliknutí na šipečku, která rozbalí prvek. V případě, že je prvek již rozbalený, tak jej zase skryje. Občas se však hodí, když bychom navigovali pomocí kurzorových šipek na klávesnici. Kurzorová šipka doprava nás posune o prvek níže a v případě, že daný prvek je již zobrazený a není však rozbalený, tak jej rozbalí a v dalším kroku se posune dovnitř něj. V případě, že bychom chtěli jít zpět, tak můžeme použít šipku doleva, která nás posune výše a v případě, že prvek je rozbalený, tak jej zbalí. Pokud bychom se chtěli pohybovat bez tohoto rozbalování, tak můžeme použít kurzorové šipky dolů, které nás přesouvají níže a nahoru, které nás přesouvají výše. Poslední možností v případě, že máme trošku komplikovanější strukturu a nechceme opakovaně klikat na rozbalování elementu je, že klikneme pravým tlačítkem na element a zvolíme expandovat rekurzivně. To nám rozbalí celou stromovou strukturu daného prvku. Občas se nám stane, že struktura je příliš komplikovaná nebo již jsme dokončili to, co jsme potřebovali a chceme zase všechny prvky zbalit a podívat se na nějakou konkrétní část. Takže prvky můžeme zbalit pomocí pravého tlačítka myši a možnosti Collapse Children, což zbalí děti daného elementu, avšak element sám zůstane rozbalený. Z čeho se vlastně skládá element? Ze svého tagu, případně nějakých dalších atributů a také z ukončovacího tagu. Atributů máme hned několik. Nejčastějším atributem je class neboli třída, která nemusí být v reprezentaci unikátní a může jich samozřejmě prvek mít více. Potom máme třeba možnost ID, případně nějaké další atributy jako lang. Lang udává jazyk, v jakém je stránka napsaná a může se měnit například podle domény. Další atributy, které jsou například méně používané nebo mají své speciální užití, mohou být například test ID, která se používají pro psaní automatických testů, případně nějaké další atributy, které se mohou vázat na konkrétní prvky. Co dělat, když chceme upravit hodnotu nějakého atributu? Máme dvě možnosti. První z nich je dvojklik na
hodnotu daného atributu. To nám označí celou hodnotu dané třídy v tomto případě. V jiném případě bychom označili celou hodnotu například ID. Další možností je, že chceme přejmenovat atribut. Například přejmenujeme ID na IDD a pro potřeby fungování vrátíme tuto hodnotu zase zpět. Občas se nám může hodit, když chceme editovat pouze celý element, což uděláme pomocí pravého tlačítka myši a kliknutí na Edit as HTML. To nám otevře element v textové reprezentaci a umožňuje nám to editovat celý element, jeho tag, jeho různé atributy a také jeho textovou hodnotu, která je uvnitř něj. Takže my si přepíšeme tento text. Když klikneme mimo, vidíme, že se hodnota uložila. Nestali jsme se však hackery, změny jsou pouze lokální. V případě, že stránku obnovíme nebo na stránku přijde někdo jiný, tak tyto změny neuvidí, protože jsme je provedli pouze u sebe. Když nyní klikneme na tlačítko obnovit stránku, tak vidíme, že se změna zase vrátila a my již nemáme stránku upravenou. Máme zde také další funkce, které se skrývají pod pravým tlačítkem. Může se stát, že chceme si rozbalit nějaký element právě ve vývojářských nástrojích a toho docílíme, jak jsem již ukázal na začátku, jak se dostat vývojářským nástrojům, pomocí pravého tlačítka myši a možnosti prozkoumat. Další možností je se z vývojářských nástrojů dostat k nějakému konkrétnímu prvku, například kliknutím zde na šipku a vidíme, že se nám již elementy zobrazují a když na ně klikneme, tak se nám daný element vybere přímo ve vývojářských nástrojích. Občas se může také hodit si na daný prvek přenést fokus. To uděláme pravým tlačítkem myši a přeneseme fokus na daný prvek. Obvykle vidíme zvýrazněný fokus pomocí nějakého rámečku. Mohou existovat stránky, kde tento fokus zvýrazněný není, avšak standardně tomu tak nějakým způsobem bývá. Navigujeme pomocí klávesy Tab, tabulátor, případně Shift Tab, to nás posouvá zpět. Když zmáčkneme mezerník nebo Enter, tak se přeneseme na aktivujeme funkci daného tlačítka nebo odkazu a já teď zmáčknu Enter. Vidíme, že jsme se posunuli na testera, případně když posunu tabulátor na nějakou jinou hodnotu. A zvolím znovu Enter, tak jsme se přesunuli až na začátek stránky. Další možností je, že jsme již ztratili přehled, kde se daný prvek nachází a chceme se na něj zase ve stránce dostat, abychom jej viděli. Toho docílíme pravým tlačítkem myši a možností Scroll into View. Vidíme, že stránka se sama posunula na místo, abychom daný prvek viděli. Občas se nám může hodit, že si chceme nějaký prvek zobrazit samostatně bez jeho okolí, případně bez celé stránky. Toho docílíme pomocí poměrně nové funkce Isolation Mode, která je však poměrně nová a nefunguje vždy zcela správně. Když si zvolíme tento element a vstoupíme opět pomocí pravého tlačítka myši do módu izolace, tak vidíme, že vlastně nic moc nevidíme. Mód izolace je rozbitý a chtěli bychom se z něj dostat zpět. A opět uděláme pravým tlačítkem myši a vystoupením z módu izolace. Však v případě, že je na stránce velké množství reklam, které nás ruší, a chtěli bychom se dostat do pouze zobrazení daného prvku, tak v některých případech nám to může pomoci. Nyní se přeneseme do módu izolace a vidíme, že máme veškerý další obsah skrytý. V případě, že se stránkou budeme pohybovat, tak se nám mód izolace dočasně vypne a jakmile se náš pohyb ustálí, tak vše ostatní opět zmizí a jsme opět v módu izolace. Ten vypneme opět pomocí Exit Isolation Mode a nyní se přeneseme do nějaké manipulace z HTML, manipulace s reprezentací stránky. V případě,
Když chceme element duplikovat, tak opět klikneme pravým tlačítkem a zvolíme Duplicate element. Stejným způsobem můžeme element odstranit ze stránky. Občas se nám může hodit nějaký prvek skrýt. Toho docílíme pomocí pravého tlačítka myši a zvolení možnosti Hide element. Element je poté skryt pomocí speciální třídy, kterou přiřadí prohlížeč, což ovlivňuje kaskádové styly daného prvku. Kaskádovým stylům se budeme věnovat v příštím videu a nyní se podíváme na selektory, které nám práci s CSS a případně i práci s JavaScriptem dále umožňují. Jak takový selektor vypadá? No, jde o prostý text, který může být buď pouze tak daného prvku, v tom případě napíšeme pouze tak. Dále může jít o třídu, která má před názvem fixed například tečku a poté to vypadá jako tečka fixed. Můžeme také chtít vybrat prvek pomocí ID, který má na začátku křížek. Občas se může také hodit se podívat na celou cestu k danému prvku a toho docílíme pomocí pravého tlačítka myši kopírovat a vybereme si selektor. Co nám vlastně selektor skopíroval? Skopíroval nám cestu k prvku, která je unikátní. Nemusí jít vždy o ideální postup, ale v případě, že chceme pracovat pouze s daným prvkem, tak se hodí tuto možnost znát. Další možností v případě, že chceme s prvkem pracovat z JavaScriptu, tak si můžeme rovnou skopírovat selektor, který je obalený funkcí Document Query Selector, což je standardní JavaScriptová funkce podporovaná všemi prohlížeči. Poslední možností, která se občas může hodit v případě, že pracujeme i s jinými programovacími jazyky, jako je například Python, je takzvaná možnost XPath. XPath je jen trošku jinak formátovaná cesta k danému prvku, ale jinak slouží k úplně stejnému účelu. Jde o cestu k danému elementu, se kterým poté můžeme pracovat. Například si z něj vybrat text, změnit jeho kaskádové styly. Jsem rád, že jste poslouchali a věřím, že se uvidíme v příštím videu.